protože mám ráda Jana Krause. Jsem si naprosto jistá, na co se mě Jan Kraus bude ptát. Jestli je pravej. Těším se, protože nemusím nic dělat. Já vždycky, když se něco natáčí, tak většinou otázky kladu já. A musím vědět, odkaď kam jdu a všechny ty technikálie. A to teď krásně odpadá. A navíc se s vtipným člověkem je vždycky radost mluvit.